might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Nejvíc si na Evince cením, že je to taká holka do nepohody. Umí se smát, pořád skoro. Že je hezká. Jo, že je hezká. A ten pořádek jí taky docela jde. Myslím, že to máme oba stejný, že já jsem taky takový jako kluk do nepohody. Ty jsi taky hezký. A Šimon říká, že jsem taky hezký, tak je to dobrý. Nepořádek. Jedním slovem. Když ji asi upozorňuji na ten nepořádek. A sushi. Kytka, večeře v mém podání a udobřovací sex. Mamina se jmenovala Radka Jungbauerová a Ivči mamča Ivana. Dobrý začátek. Ivana Votrubová. U Vaška Svobody na takový decentní oslavičce. Jednoznačně já. Celý. Když se teda jde z akce, přesně tak. Tak je to tak pane na pade. Někdy já, někdy Ivča. To si myslím, že nemáme v tomhle asi nějak rozdělení. Ivča usíná při zprávách, pak se probudí, je plná energie, no a já usínám při filmu 10 třeba. Špagety? A ještě něco? Nevím. Všechny jídla jsou dobrý od Ivinky. Modrá? Oranžová. Jednoznačně. Ne. Jo? Fakt jo. Určitě. Ještě to natáčíš? Jo, natáčím. Oblíbenější barva. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Kubu mě a Honzíka. Teďka by si vzala opalovací krém, víno od Petráků a mě. Tak 3 věci, které by si i vzala na Pustý ostrov, tak by to byla flaška vodky a asi tady s Kubou. Toho pána. Tohle pána, Dobře, no. dobře. Co ještě?
Hlavně sebe Sebe by si zabalila? a flašku vína. A co ještě? Teď to už jsou jen 3. No tak Jo, sebe, to je jasný, mamino, tak to dobře, jsou tak 3. promiň. If you feel like that's what you want. Takže Itka by si vzala Kubu, ty přátelé a tyčinku na. Ivka by si sebou vzala celý kozmení klan, Terinu a strašně moc tady toho, aby to oslavili, že jsou sami na ostrově. Víno, cigarety a víno, teda Kubu. Ostok, popové. Kuba, něco k jídlu, něco k pití. Vzala by si Terinu, tam bude mít cigáro, Vášu, ten bude mít chlap a maminu, ten tam uvaří. A taťku, ten tam postaví dům. Feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is. Aby byli všichni nejbližší zdraví a šťastní a aby se pravidla nescházeli. Pařit 5 let v kuse. Takže přání, myslím si, že když pominu jako to zdraví, štěstí a aby měli všechno, co se přejou, aby byli okolo Ivky všichni šťastní, tak si myslím, že její obrovský přání by bylo procestovat celý svět. Celosvětový mír. You feel like that's what you want to do. Come on. No na ryby jako já by nešla. No asi by zbalila nějakou holku. No to je přeci jasný, podrbala by se na koulích, jako každý chlap. Kláby, kde mám kozy? Itka, když by se probudila jako muž, tak by šla do kamery. Myslím, že první by se koukla do trenek, jak na tom je, pak by se asi podrbala až na záchod. Kdyby se Ivka probudila jako chlap, tak by se prvně podrbala na koulích a on by se šla si poměřit s Kubou. Já myslím, že by byla dost pohodě týpek, akorát nevím, co by dělala chudá Kuba. Podívá se, jak ho má velkýho. Ivka by se podle mě snažila zase co nejrychlejš usnout. Ivka, chovat popové. Šla by se oholit. You don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Já myslím, že 2. A bude to Přemysl Onura. 2, možná 3. No a jména... Už jsme se o něčem bavili, ale nevím. Tak ne, nic. Taky typy. Myslím si, že ani Ivča nebude vědět. Ne? Tak, já si myslím, že Ivinka s Kubou budou mít 3 děti a budou se jmenovat Pangrát, Servác a Bonifác. Takže Ivka bude mít 2 děti a bude mít nejdřív Kubu a pak Ivku. Tak děti budou mít 3, a to Kubíka, Evinku a Veronku. If you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is. Tak já předpokládám, že Evinka by byla takovej druhý Váša, takže by klidně mohla zbalit mě. Vybrala by si nějakou vysokou a vtipnou mulatku, někoho jako je třeba Leila Abbasová. Já bych Ivince doporučil, kdyby byla chlap Evu Farnou, protože se mi líbí třeba taky. A kdyby jsme s Ivinkou kamarádi, teda s Ivanem vlastně. A myslím, že by mě seznámila s ní vlastně a prostě bychom měli se spolu. To je všichni tři. Takže měla by být každopádně chytrá, strašně vtipná, to je nejdůležitější, protože smích léčí. Hezká, sportovní
sportovní postava, zkrátka tak něco takového, jako je Ivka sama. Ivka by zbalila Terezi Petrákovou. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like... Já že jsi to totálně posrala. Určitě by se rozdělila s nejbližšíma, s rodinou. No a pak by dost peněz rozvířila za oblečení, za dovolený a de facto pak už by toho moc nezbylo. Rozdělila by se a potom by se všema jela na dovolenou a tam by si něco hezkého koupila. Stejná odpověď jako já. Rozdala by. Tak Ivinka by nakoupila plno chlastu, udělala by se všema výlet kolem světa, nějakou obrovskou pařbu a všechny by někam pozvala. A pak by to všechno rozpofrovala. Ivka, kdyby vyhrála 10 milionů, by pořádně nepořil. Určitě by si koupila vinný skřípek a uspořádala by tam pro nás pro všechny obrovský nejden. News talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Vzhledem k tomu, že Ivka má v podstatě dobrý srdce, je to dobrá duše, tak by určitě jí použila na zapálení cigarety neznámému kolem jdoucímu a otočila by se a odešla by středem. Normálně by si zapálila cigáro. Ivinu by žádná poslední sirka absolutně nerozhodila, neboť je scout a oheň dokáže rozdělat z čehokoliv. Poslední sirku by si Ivka dala do kapeze. To by se zapálila poslední cigáro. To si ani nezaslouží odpověď. Bring me down, your love is too high. Bring me down, can't none. Bring me down, I said. Ta slovo know-how. To by nevysvětlila, protože jsem nepřečetla know-how, ale know-how hlavně. Takže myslím, že by to vysvětlila tak, že to podle něco to podle mě nevěděli, co to znamená. Takže by to vysvětlila něco, to je podle mě jako s indiánama. I to mohla funkce. Ale posudce to myslím, že by vysvětlila fond, že to je odsávání typu. To by trefila prokrastinace, tam si myslím, že by se měnila za prostituci. Takže by to vysvětlovala jako, co dělá prostitutka. A katakomby asi jako nějakou kat a bomba, takže jako nějaký, možná by to vysvětlovalo jako nějaký ten kat a bomba, takže to by poprava nějaká. Tady ty výrazy řekla asi takhle. Know-how je anglické sousloví popisující technologické a informační předpoklady a znalosti pro určitou činnost, nejčastěji výrobu. Liposukce by řekla takhle. Liposukce je zákrok, kdy je tuk uložený v určité části těla, rozrušen pomocí kanily, jenž využívá vibrační, plastikovou, laserovou nebo radiofrekvenční energii. Poté je tuk z těla odsát s využitím odtlaku. Ještě by dodala, že nejčastější používanou metodou je tumescentní liposukce, kdy je anestetikum součástí roztoku vpravovaného podkůži uznávané oblasti. Prokrastinace by Ivka řekla, je výrazná a chronická tendence odkládat plnění povinností a úkolů na pozdější dobu. Katakomby by Ivka řekla, že má více významů katakomby, ale katakomby, pohřebnictví, podzemní prostor používaný k uchovávání mumifikovaných ostatních těl. Noha. V překladu anglicky. Velmi divý. Prokrastinace? Já to nevím, takže
nějaká nemoc asi. A co? To myslím, že by věděla. Tak co by řekla? No, odstraňování tuků. Tak to taky bude vědět, protože jsme tam byli v Klatově, v klatovských katakombích. Don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without. Je to takový trapný, ale je to dobrá vlastnost, je dobrosrdečné. Moje odpověď je trapné. Neřeknu bě. Ona pomocná a už to můžeme s nový srandy. Vinky je nejlepší vlastnost. Je úplně celá skvělá, co můžu říct. Já si nevím, jestli to je vlastnost, ale jakože je sranda, protože s ní sranda a je musím fajn. Co nám jestli to nejazyku? No a díky tomu, jestli nebyla sranda. Taky Vinka má spoustu krásných vlastností a mně se nejvíc líbí, že neskazí žádnou srandu, naopak jí umocní. Vinka nejvtipnější. Happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you Když jsme se spolu naučili to Hvězdám Belice. Tak určitě náš první rozlučkový večer společně s Kačenkou a Zelinkou. Juchuchu, ten je Duta s svými svídámy. A jako druhý je Chorvatsko, Evinko! Ivka jednou prohrála sázku a musela si jít v pyžamu v 10:30 večer učit polohrubou mouku kvůli tomu, že bude dělat vajíčka. Míchaný. Zvládlo to. Takových akcí bylo mraky. Napadá mě třeba jeden letní večer v Praze, kdy jsme zkoušeli nádělou být snad všechny bary a kluby a v jednom z posledních Ivka chtěla dostat ze spáru vyhazovače a od té doby do toho klubu nesmí. Asi nesmí jít ani okolo. A pitou Ivinkou? To je nějaká divná otázka, dívka přece vůbec nepije. To já nemůžu soudit, já jsem hodně. Tohle je hodně těžká otázka, protože jestli byla napitá Evinka, tak já jsem určitě střízlivá nebyla, a takže si to určitě pamatovat nebudu. Nejlepší zážitek s napitou Ivkou je, když jsme skočili k našemu tatkovi do postele, který byl úplně na sračky. A pak jsme to jako rozhodli u nás na stole. V životě jsem tu holku neviděla pít alkohol. No s Ivinkou, s napitou Ivinkou je celá řada zážitků, ale jeden, co mi vlastně teďko napadá, je ten, co se stal 10 let zpátky v non-stop baru v Domažlicích u Floriana. A víte, proč jsem si teďko na něj vzpomněl? Protože jsme tehdy u stolu seděli tak, jak tady sedím já. if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Dobrý skutek byl od Ivky, když mě sebrala ze země po pádu ze 3 schodů, ale anulovalo se to hned zápětí, když mě pustila z dalších 10. Rokáč. Tak Ivinky, dobrý skutek mě napadá ten, když pomohla taťkovi o jednoho velmi dobrýho, až možná archivního vína, a to tak, že si z něj udělala holku. Dobrý skutek, Iviny. A před tu otázku přeskočit. To udělala určitě hodně dobrých skutků, ale já si vzpomínám na jeden, když jsme bydleli ještě v bytovce, tak na hlavní chodbě šel slepec, slepej pán, a když haslo to noční osvětlení, tak Ivka šla k vypínači a řekla, počkejte, já vám rozsvítím a dívím. Jenom jeden. Tady mám celý seznam, tak se ho pojďte přečíst.
Takové. Díky Ivce jsem se dostal ve 3 hodiny ráno do fontány v pyžamu. Nejlepší Ivky skutek je to, že je skutečně skvělá. Takže matladlo na práskače, koláče v potáží, schody v rokáči do Pažnicích, chlast a kozy. Zakreslost, třeštěnost, černá barva, dlouhý vlasy a poslední klopáky takový zuby. Venuše, lavička, kanasta, tevecíka, láska neskutečná. To napadne Kuba, Váša, Strach pavouků, Grafiádo a Kolení. 5 věcí, které mě napadají, je krásná ženská, rodina je to výborná sestřenice. 3. je party. Wow! 4. je pomoc, vždycky mě dokáže se vším poradit. A 5. je prostě dobrota. Je to dobrá ta holka. Miluji tě. To Chocko, Lamrusko, Fontána, je to legrace a madrace a zbytu plzeňskýho samozřejmě. Red Bull, pařba, Míša, snowboard, basket, domažlice. Jo. Bude to Big Mac, George, Lord Woodhigh určitě živokmen, ukazník a hrozný kulomet. Všechno? Kráska hnědovláska, prsatice, párty všeho druhu, ta, co všechno vydrží a i vina kivina. Tak nebyly to všechno asi věci, ale napadá mě černá barva, antiperspirant ve spreji, saténová košilka, velká sranda a krása. Sáša, Honza, preparát němčiny, těžká puberta a svatba. Vymolení. Kozy. To si měl říct já. Já. Party. Kozič. Přítel. Fontána. Nevím. Já zachráním sklenka vína. Ještě já nevím. Asi ne. 150, 60, 90, Miss World, Alena. Ivinka je hrozně milé, slušné děvče, vždy pozdraví první a tak je pořádná pařmenka. Jeden! Napadly mě nejvíc volejbal, nejrychlejší můva na světě, potom nekonečné kalba, zvracení a hezká houpa. Kino, výborný taneční kreace, párty do rána, dobrá nálada a víno. 5 věcí. Tereska, Bonakva s brčkem, dokonalá ženská, velký srdce a hláška z Ostromeče. Jo, jsem těsně napitá, ale mě to baví. 1 teď. Takže 5 věcí. Záškoláctví, jízda do Plzně poprvé v autě s čerstvým řidičákem, skvělá sranda, blbosti, poloviny největší, sranda taková až normálně počurání, kouření. Takže je to basket, je to víno, je to párty, je to krasavice a je to kamarádka. Velká sranda, hodná holka,
pěkná baba, sexy hlas a vraníčí. Ivka Popové. Honza Váša, plastika kolené, kleštěna, špagety, chlastá, volejbalový. Hrozně věcí mě napadá, ale určitě moje dětství doma žlice, vyměňování si dopisů na základce, lehký máčka, stříčky, koly do dvojky, vlaky. Když těch teda moc nebylo, spíš byly ty stříčky a hodně zelený. Fontána určitě, skatepark, různý výlety, koupačky v lomech a nezapomenutelné zážitky. Ivinka pro mě znamená přátelství, lásku, opuštění, pak odpuštění a partnerství. Ivinko, a mému manželovi Petříkovi se vybavuješ přesně takhle. Super šifáry. Šampion, fontána, voda, rafty. Fotka s okurkou, opalovačka v Ostromeči, zelená vefo, byt v Plzni, no a nikde jinde mě neukázal. Tak nerozubený, seš tam hodně hubenej. Holky, užijte si rozlučku, Ivino, je to tvoje poslední svobodná party, tak, tak se pořádně si to užij a to je na tebe a na vás. Ivinko a Kubo, mějte se Báječně, skvěle, úžasně, překrásně, nejlíp na celém světě. tak jak to umíte jenom lidba. Dobrý den. Naschledanou. Ivi, ségro, sestřičko, ty naše kočičko. Máme tě moc rádi a nejsme jen dva kamarádi. My jsme totiž tvoji bratři, co neodmyslitelně k tobě patří. Vždycky to pro tebe budeme, Ivinko, třeba až těskno ti bude malinko, třeba až s Kubou, Ivinko, až s Kubou nebo bez Kuby, my zařídíme, že malý bude mít co do huby. Taky vzpomínám, jak jsi smazala hovna po stěně. Taky si vzpomínáme, jak jsi sbírala hovna od psů. A taky si vzpomínám, jak jsi dávala tyčinky, když jsem chtěl usínat do nosu a do uší. A já se taky třeba pamatuju, když jsi přišla z fontány, jak jsi mě každý ráno budila. Ivinko Kozinová, ty seš naše segra, teď když budeš Havlíčková. Like happiness is the truth, because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you, because I'm happy. Clap along.